Bratři a milé sestry, milé děti, vítám vás na dnešních bohoslužbách a zdravím vás apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho i Pána Ježíše Krista. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý. Jeho milosrdenství je věčné. To jsou úvodní slova a nyní bychom zaspívali píseň číslo 128. Na nebi, pevnou zemi pod nohama, za vlahý větřík. Díky, že jsi nám blízko. Díky, že se staráš. A prosíme tě, buď s námi i dnes. Amen. Slechněte slova z písma svatého, tak jak jsou zapsána v Lukáše, v Evangeliu podle Lukáše, kapitola 18, verš 18 až 27. Jeden z předních mužů se ho otázal: Mistře dobrý, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu řekl: Proč mi říkáš dobrý? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Přikázání znáš. Nescizoložíš, nezabiješ, nebudeš krást, nevydáš křivé svědectví, cti otce svého i matku. On řekl: To všechno jsem dodržoval od svého mládí. Když to Ježíš uslyšel, řekl mu: Jedno ti ještě schází. Prodej všechno, co máš, rozděl chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne. On se velice zarmoutil, když to slyšel, neboť byl velmi bohatý. Když Ježíš viděl, jak se zarmoutil, řekl:
jak těžko vejdou do Božího království ti, kdo mají bohatství. Snáze projde velbloud kuchem jehly, než aby bohatý vešel do Božího království. Ti, kdo to slyšeli, řekli, kdo tedy může být spasen? On odpověděl, nemožné u lidí je u Boha možné. To jsou slova písma. Můžeme zpívat další píseň, číslo 714. Základem dnešního kázání je text z Evangelia podle Lukáše z 19. kapitoly prvních 10 veršů. Ježíš vešel do Jericha a procházel jí. Tam byl muž jménem Zacheus, vrchní celník a veliký boháč. Toužil uvidět Ježíše, aby poznal, kdo to je, ale poněvadž byl malé postavy, nemohl ho pro zástup spatřit. Běžel proto napřed a vylezl na mruši, aby ho viděl, neboť tudy měl jít. Když Ježíš přišel k tomu místu, pohlédl vzhůru a řekl, Zaché, pojď dolů, neboť dnes musím zůstat v tvém domě. On rychle slezl a s radostí jej přijal. Všichni, kdo to viděli, reptali, on je hostem u hříšného člověka.
Zacheus se zastavil a řekl pánu, polovinu svého jmění dávám chudým. A jestliže jsem někoho ošidil, nahradím mu to čtyřnásobně. Ježíš mu řekl, dnes přišlo spasení do tohoto domu. Vždyť je to také syn Abrahama. Neboť syn člověka přišel, aby hledal a spasil, co zahynul. Tolik je slov našeho textu. Milí bratři, milé sestry, milé děti, víte, co to je celník? Lidi na hranicích. Kontroluje, jestli se sem Čech nepašuje třeba nějaký zakázaný zboží, jo? Třeba drogy, zbraně a tak. Jasně, to je celník dneska. My jsme četli o celníkovi, ale tehdy celník dělal trošičku něco jiného. Takový celník měl takovou budku a hlídal někde u nějakého mostu nebo u městské brány. Tam seděl a hlídal. A když někdo chtěl dovnitř, tak mu musel zaplatit. Když jsem vybíral peníze za to, že jdete do města nebo po mostě, tak za to vybíral peníze. Taky se tomu později říkal mýtné. Chlapek, co vybírá peníze někde u mostu. No, řeklo by se takový normální zaměstnání, jako když táta jezdí se sanitkou volky, jo? Tak proč by nemohl vybírat peníze někde na mostě? Jenomže tehdy dělat celníka znamenalo pracovat pro Římany. To byly nepřátelé, nepřátelská okupační armáda, prostě lidi, který nikdo neměl rád. A ten celník pro ně pracoval. A když člověk pracuje pro nepřítele, tak je zrádce, kolaborant a vlastně taky nepřítel. Jako za války dobrovolně pracovat pro nacisty. Slušný člověk by celníka nedělal tehdy. Dneska to je něco jiného. Slušný člověk by to nedělal, jenomže ono to bylo docela výnosné zaměstnání. Nebylo pevně stanoveno, kolik člověk za ten přechod musí zaplatit. A ten celník prostě zkoušel, kolik kdo je ochoten dát peníze. A prostě když jste chtěli do města, třeba jste vezli čerstvý ovoce na trh a do večera by se zkazilo, tak jste rádi zaplatili stříbrňák dva i tři podle toho, co si celník zrovna řekl, jakou měl náladu. No a fungovalo to tak, že ten celník si část těch peněz strčil do vlastní kapsy. Tak pěkně, jedna pro císaře, jedna pro mě, jedna pro císaře, jedna pro mě, jedna pro mě. A čím byl ten celník bohatší, čím víc si nakradl, tím lepší si mohl pořídit místo, tím lepší celníci si mohl zaplatit a tím víc peněz mohl vybrat. Takže ti celníci byli úspěšní, bohatí, ale nikdo je neměl rád. Všichni je nesnášeli, je to kolaborant, zrádce a ještě k tomu vodě. A zároveň ale nikdo nemohl nafackovat, protože byl pod ochranou Římanů. Takže ti celníci byli strašně osamocení. Byli bohatí, ale byli sami. A jeden z těch celníků byl nějaký Zacheus. A nebyl to hned takhle, nějaký celník. Byl to dokonce vrchní celník, šéf všech celníků v městě Jericho. Takový superníček. Ale jednu věc o něm víme,
že byl zároveň prcek, byl malý. Znáte někoho, slyšeli jste o někom, kdo byl, nebo je, malý, ale o to chce mít větší postavení, o to chce být slavnější, větší, chce být mocnější, právě protože je malý. Slyšeli jste o někom takové? Říkalo se to třeba o Napoleonovi, že prý byl v malé postavě a proto chtěl být diktátorem celého světa. Prý to není pravda, ale nevím. Nebo by vás mohl napadnout z pohádky Shrek Lord Farquaad. To byl taky takový drobeček, ale musel být obrovský hrát a chtěl být král. Malý, ale mít moc, tu velikost si získat nějak jinak. Možná to měl ten Zacheus taky tak. Možná se mu lidi posmívali, jo, to je ten malej, to je ten prcek. A tak se chtěl lidem trošku pomstít, chtěl jim ukázat, já jsem taky veliká. A tak se stal celníkem, dokonce vrchním celníkem, aby mohl lidem pořádně zatopit. A lidi ho nenáviděli o to víc. A o to víc se mu smáli. Jo, je to prcek, který si hraje na velikána. Potřebuje si něco kompenzovat. No a tenhle Zacheus se jednoho dne doslechl, že kolem půjde Ježíš. Ježíš, to jméno jsem někde slyšel, kdo to jenom je. Jo, to je ten potulný kazatel. Zastává se chudých a opuštěných. Prý se kolem Ježíše dějou divné věci. Prý divné věci i říká. Asi to bude nějaký naivka a blázen, ale stejně bych si ho chtěl poslechnout a podívat se na něj. Vlastně jsou ty věci, co říká, docela hezké. Jenomže, když do města přišel Ježíš, tak kolem něj furt bylo hromada lidí. Každý se chtěl na Ježíše podívat. Každý ho chtěl vidět a slyšet. A ten Zacheus, jak byl malý, tak přes ty lidi neviděl. A oni ho dopředu nepustili, si říkali, to víš, že ho zrovna tebe budem pouštět dopředu. Ale ten Zacheus nic neviděl a možná měli strach za Ježíše mít, aby ho ten Ježíš taky, aby se mu nevysmál, aby ho taky nevyhodil, aby mu neřekl, zrádce a zloděje, nestojíme v Božím království. A tak to ten Zacheus vymyslel jinak. Podíval se, kudy přes město Ježíš půjde a vyhlédl si takový pěkný strom, holky. No. Vyhlédl si strom, Zacheus. Ale ten strom, a ten strom vylezl. Vylezl na strom, schoval se do větví. Aby ho nikdo neviděl, ale on, aby měl krásný přehled, jako na rozhledně. Všechno si mohl prohlídnout a říkal si, oni budou kolem, já všechno uvidím, oni si mě nevšimnou, a já si na ně budu dívat pěkně z vrchu. I na toho Ježíše se podíval. A tak tady velevážený pan arcicelník lezl na strom jako malej kluk. Představíte takovýho pána, tlustýho, bohatýho, jak leze po stromu. Trochu divný. A měl krásný výhled a když kolem šel Ježíš s tím zástupem, tak se tak koukal a říkal si, tohle živý Ježíš, ten fousáč, vypadá docela obyčejně. Jenomže Ježíš, jak šel kolem, tak se pod tím stromem zastavil a volá, hele Zaché, pojď dolů. Já k tobě dneska potřebuji na večeři. To se normálně nedělá, že by se člověk sám pozval na návštěvu ještě k tomu na večeři. To je neslušný, že jo? Si představte, že by u vás zazvonil nějaký cizí chlap, že jde na večeři. My vandráci máme rádi takové to úsloví, dobrý den, nemáte něco k pití, já mám takový hlad, že bych u vás přespal. Ale ten Zacheus se neurazil, nenaštval, naopak. On seskočil z toho stromu dolů
Jeruzalém. A hrozně se radoval. Ty bys ke mně šel na návštěvu? Ke mně na návštěvy, na večeře, nikdo nechodí. Já nemám žádné přátele. Mě nikdo nemá rád. No to je úžasný, tak pojď, pojď, uděláme hostinu, bude sláva. Já už vidím, jak začal snášet z kuchyně ze špajzu, co našel. Tohle ten Zacheus prostě nečekal. Že by se o něj Ježíš mohl zajímat, že by ho neodsuzoval, že by se k němu choval přátelsky, že by se mu neposmíval, natož pak, že by šel na návštěvu. Měl z toho velkou radost. Ale ty lidi kolem, ten zástup, ty byli trochu naštvaní, protože oni chtěli, aby Ježíš šel na návštěvu k ním. To by byla velká čest, velká sláva, kdyby k nám Ježíš přišel na návštěvu, k místnímu starostovi, obchodníkovi, farářovi. A říkali si, co pak Ježíš neví, co to je za člověka. Vždyť to je lotr, ničema, zloděj. S takovýma lidma, že by se Ježíš kamarádil, no to snad ne. Jestli on ten Ježíš sám nebude nějaký lotr, když má takovýhle kamarád. Začali říkat. To asi znáte, že člověk, který by se nějak moc kamarádil s lotry, mafiány, lobbysty, diktátory, takový člověk by nám byl taky podezřelý. Otázky. Víte, co jsou to předsudky? Myslili jste někdy, že se měl někdo předsudky? Myslet si o někom něco předtím, než ho poznal, jo? Na někoho se podíváte, nebudu na někoho ukazovat, na někoho se podíváte a řeknete si, a ten je hodný. Nebo ten je zlej. Co já jim podívám, to je jasný zlodník. A nic o tom nevíte. To je to, co jsem tady říkal o tom Zacheovi. Byl malý, to víme. A tedy byl určitě zahořklý, mstí se, potřebuje mít nad každým navrch, proto se určitě stal celníkem. Ale to my o něm vůbec nevíme. My jediný, co víme, že byl celník a že byl malý. A jestli byl zahořklý, jestli to byl lotr, to se v Bibli vůbec nepíše. A stejně tak se nepíše, že by někdy něco ukradl. U těch celníků to dost často byla jen taková nálepka, že už si nalepíte někde nálepku, tak se na ní nalepilo celník v hodě, lotr, kolaborant. Řeknete o někom, že to je kolaborant, pak už nemusíte nic dokazovat, je jasný, že to je ničeno. Spousta lidí těm celníkům jednoduše záviděla vysoké postavení a peníze. A aby to nevypadalo tak hloupě, tak oni říkali, no nám vadí ten jejich hříšný život a to, že kradou a určitě jsou to zloději. A hned se lidi cítili líp a měli pocit, ano, my jsme ti lepší, zbožnější, slušnější. Nevíme, jestli Zacheus něco někdy ukradl, ale říkalo se to mě. A všichni si to mysleli. Ježíš vůbec neříká, že odvádět a krást, že by to bylo v pořádku. To vůbec ne. Ani neschvaluje tu práci pro nepřátelské vojáky. Jenom Ježíš dává najevo, že ten Zacheus je taky boží člověk. A Ježíš nad ním odmítá lámat hůl. A právě proto, že Zachea nikdo neměl rád, že ho všichni odsuzovali, už to byl důvod dát mu aspoň šanci. Nevím, jestli někdy něco ukradl, ale Ježíšův zájem a Ježíšova laskavost ho hluboce zasáhly a on se rozhodl, že už nechce být za mizeru. A přemýšlel, jak by to Ježíšovi oplatil, jak by zase Ježíšovi udělal radost. Jak vyjádřit vděčnost Bohu. A tak nakonec prohlásil, a já teďka polovinu svého bohatství dám chudým. A jestli má někdo pocit, že jsem ho okradl, tak já mu to nahradím čtyřikrát mu to vrátím. To je mnohem víc, než ukládal zákon, mnohem víc, než dělali slušní lidé. Ježíš na to řekl,
dnes přišlo spasení do tohoto domu. A my si můžeme říct, že Ježíš přišel, aby hledal a zachránil i tyhle ztracené a jakoby mrtvé. Aby jim dal novou šanci, nový život, aby bořil ty předsudky a odsuzování. A dokonce i když něco zlého my opravdu provedeme, tak u něj můžeme nalézat pomoc. Pomodleme se. Pane Bože, děkujeme, že nás máš rád, i když nejsme dokonalí a zrovna svatí. Děkujeme, že rušíš předsudky a odsuzování. Děkujeme, že nás učíš druhé přijímat tak, jako jsi ty přijal nás. Prosíme, dej, ať se této cesty dokážeme držet. Amen. A zaspíváme další píseň, číslo 330.
Staršovstvo svolává na 20. března 2022 výroční sborové zhromáždění do Opatovic. Zhromáždění bude usnášení schopné za jakéhokoliv počtu přítomných členů. Prosím, zkontrolujte seznamy hlasovacích klubů. Hlasovací právo mají členové, kteří se zúčastňují na činnosti sboru. Bohoslužby v Sázavce budou až 4. neděli v březnu, to je 27. března 2022. Přijďte na toto shromáždění, bude se volit nové staršovstvo, projednávat smlouva o sloučení se sborem ve Vilémově a budeme debatovat o budoucnosti našeho sboru. Na nástěnce jsou různé pozvánky a informace, například smuteční oznámení o úmrtí sestry Heleny Šimcové, dopis synodní rady k situaci na Ukrajině, pozvání do Čáslavy na besedu na novém sběrníku a dopis postní sbírce. Nyní bych vás chtěl seznámit s maily, které jsme nedávno dostali. Je toho docela dost vzhledem k situaci, která se vyvíjí na Ukrajině. A já bych vás teda chtěl s těmito maily seznámit. Pokud byste někdo chtěl získat článek Martina Šimci, syna sestry Šimcové, tak potom na nástěnku dám e-mailovou adresu. Ti z vás, kteří odebíráte českého bratra, tak prosím vás, toto umělé číslo místo 5 kusů přišlo jenom 1. Oni se nám omlouvají, chybně jsme zadali do tiskárny počet výtisků a vraceli nám peníze za tyto časopisy na únor. Takže já si dovolím tento časopis vzít pro sebe a budu se snažit vám ty 4 výtisky, které chybějí, okopírovat na kopírce a příští týden teda nebudu, ale za 14 dní bych snad to zvládnu, že bych vám ty výtisky dal. Nejlepší to přečíst a nechat putovat. Takže předám velitní operátorovi. A až to přečtete, tak to ještě kolo. Takže to přineste potom na bohoslužbu. Na nástěnce je plakát na postní sbírku. Tu vyhlásila diakonie. Milí bratři a milé sestry, dovolte nám, abychom vás opět pozvali k účasti na dalším ročníku postní sbírky. Také letos vybrané prostředky využijeme na podporu komunitní školy a školky v jižním Bejrútu, kam chodí děti z chudých syrských a libanonských rodin. Sbírka bude probíhat v postní době od 2. března do Velikonoc. A my máme připraven takový ten oválný košiček na tuto sbírku. Plakát je, bude na nástěnce. A nyní teda to, co nás asi hodně zajímá a co nás bolí. Milé sestry, milí bratři, s velkým pohnutím sledujeme záběry okupačních vojsk na východě Ukrajiny. Pokud by k vám přišel větší počet uprchlíků, chceme být připraveni nabídnout rychlou a účinnou pomoc. S konkrétní prosbou se proto obracíme na vás. Prosíme, dejte nám vědět, zda a v jakých počtech byste byli schopni poskytnout zázemí lidem na útěku před válkou, pokud by se ukázalo, že je toho v České republice třeba. Přicházejí i konkrétní nabídky jednotlivých členů církve,
kteří jsou ochotní ubytovat potřebné, také u sebe doma. Děkujeme za to. A prosíme, dejte nám o tom vědět, abychom mohli vytvořit seznam míst pomoci. Vyplňte krátký dotazník na webové stránce a ta je tady uvedena, takže já to dám opět na nástěnku. A hned v zápětí přišel další po dnešní koordinační schůzi s diakoní Českobratrské církve evangelické chceme upřesnit, že veřejná sbírka, kterou pro tento účel diakonie otevřela, bude určena výhradně na pomoc přímo na Ukrajině. U nás by to byla ta černá krabička s fotografií našeho kostela. Konkrétně pokutuje například organizacím Otců dů a Dům milosrdenství, které pečují o sirotky, respektive lidi bez domova v Kyjevě. Synodní rada proto doporučuje farním sborům, které budou konat sbírku na pomoc Ukrajině, aby její výtěžek zaslali na fond sociální charitativní pomoci, z něhož budou hrazeny další potřeby na tento účel. A další milé sestry a bratři, v záplavě hrůzných zpráv hledáme neustále cesty, jak nejen modlitbou, ale i dalšími způsoby podporovat lidi na Ukrajině. Zvlášť ty, které řada z nás zná osobně a jejíž kontakty máme. Proto jsme spustili mikrokampaň Vzkazy krajanů, do kterých vás ve sborech zveme. Jednotlivci nebo i sbory mohou poslat krátký vzkaz, který přes naše spojky v podobě Mirka Tfana, Petra Brockého a dalších bez prodlení předáme těm, ke kterým se dostat mají. Psané vzkazy, včetně možnosti vložit fotku, lze vytvořit zde a je tady opět mailová adresa. Již máme nabídku 35 zborů z cirka 350 místy pro ubytování. Je to skvělé a moc za to díky. Příštím týdnu oslaví narozeniny Bareš Miroslav mladší z Nezdína, Várta Ladislav nejmladší z Leštiny u Světlé, Čížek Josef z Dobrovítova, Uher Josef z Červených Janovic, Uher Ondřej z Paběnic. Přejeme stálou Boží ochranu a požehnání. Já bych jenom doplnil, že tento týden by opět byly náboženství pro děti ve středu. Oni byli minulý týden, ale to bylo výjimečně jako náhrada, takže teď budou v řádném termínu tento týden, by byly malé i větší děti se sejdou ve středu. V obvyklých časech doufejme tedy, že to bude co zase nevleze. Jo, tak je malý dítě asi nebude. Veli bude v karanténě, ty nebudou, takže jenom velký děti tím to je tohle a jenom v téhle souvislosti možná, já furt jsem na vaškách, nechci tu tak o tom moc mluvit, ale jenom tohle, že v té souvislosti k politickému dění jsem si hodně toho rozmýšlel, jak to udělat s dětskými bohoslužbami, protože tohle politické tématu dělat veselé bohoslužby není úplně jednoduché, ale nakonec jsem si říkal, že to nějak, že se s tím nějak popereme, takže jsme dětské bohoslužby nějak udělali, ale sám jsem přemýšlel, jestli neudělat svých bohoslužby tematické k tomu, ale nakonec jsem to udělal takhle. Bude se tomu týkat potom přímluvná modlitba té situace a i následující píseň 757. Thank you.
čase přímluvné dvě. Pane náš a Bože náš, není nám dvakrát veselé. Naše srdce svírá úzkost. Mysleli jsme, že jsme se za posledních 100 let už poučili. Zabíjení a ničení už přeci bylo víc než dost. Teď je válka za našimi dveřmi. Možná jsme žili v iluzi. Vždyť pořád se někde válčilo. Ale už dlouho ne takhle blízko. Prosíme tě tedy za mě. Za usmíření, za pokoj ve světě, mezi národy, mezi lidmi. Prosíme za bezpečné a spravedlivé uspořádání na světě. Prosíme tě za slabšího, za přepadného. Prosíme, ať si mocný nemůže brát to, co se mu zbývá. Prosíme za Ukrajinu, prosíme za lidi, o jejichž okny se střílí, o jejichž budoucnost se hraje. Prosíme tě za představitele, aby měli rozum. Prosíme pro bezpečí pro lidi na útěku. A to jak na Ukrajině, tak na všech dalších místech, kde se válčí a kde panuje útlak a bezpráví. Prosíme též za lidi nespravedlivě vězněné. A nechceme zapomínat ani na lidi kolem nás. Běžná trápení tím vším nejsou o nic menší. Prosíme tedy o pomoc pro všechny, kterým docházejí síly, trápí je nemoc, bezmoc, strach. Prosíme za všechny, kteří pomáhají druhým, aby to dělali rádi a dobře. Pane, je toho mnoho, co nás trápí. A my to vše vkládáme do modlitby, kterou si nás naučil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království, i moc, i sláva, na věky. Přijměme poslání na cestu a také požehnání. Apoštol Pavel píše: přijímejte jeden druhého, tak jako Kristus k slávě Boží přijal vás. Přijměme požehnání. Kéž ti v den soužení Hospodin odpoví, kéž je ti hradem jméno Boha Jákobova. Kéž ti sešle pomoc ze svatyně, kéž tě podepírá ze Sionu. Kéž má na paměti všechny tvé obětní dary. Kéž tvou oběť rád přijme. Kéž ti dá, po čem tvé srdce touží. A na závěr zaspíváme píseň číslo 748.